280 televizních nebo filmových rolí, 180 jednotlivých epizod večerníčků a desítky zábavných pořadů, které baví dodnes a jsem přesvědčen, že budou bavit i několik následujících let. To všechno nese podpis jedné dámy, která v letošním roce oslavila kulaté narozeniny. A vzhledem k významu té dámy i významu těch kulatých narozenin mám pocit, že jsme to dostatečně neoslavili. Že jsme tomu nevěnovali ani dost času, prostoru, ani radosti. A vzhledem k tomu, že do konce roku 2021 zbývá už jenom několik desítek minut, neexistuje vhodnější chvíle, než slavit právě teď. Obzvlášť, když vidím, v jakém jste stavu. Tak tedy, vítejte na jedničce, čeká vás ten největší flám a právě teď začínáme! Nechte mě! Jestli to neudělám teď, tak už si netroufnu nikdy! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 20, 3, 50! E korunce koruna, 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 moudrý občan pravdu má a dovede snít. Skladní knížka výherní, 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 dvakrát vrátí, co je v ní, a to si budeš žít. 50, 60, 90, 20, 30, 40, 50, 160, 90, 40, 20, 30, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60, 90, 40, 50, 60
Až budeš mít vyhráno, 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 tak si koupíš piano, budeš na něj mít. Všecko vybrat! Madame patrně přehlédla oznámení. Právě probíhá sezónní přehlídka našich modelů. Tím líp. Jak šik ten střih. To půvabné plisy. Ten důvtip, ta tadyle. Ten probraný pas. Snad do pasu v růži. Hodila by se. A nebo ne, nebo spíš ano. Ženská v těch šatech je jediný kas. A já to beru všecko. Jak to stojí a leží. Pam, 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 pam. Pam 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 pam. To není, to není, to není, to není, to není, to není fér. To není, to není, to není, to není, to není, to není, to není fér. To není, to není, to není, to není, to není, to není, to není fér. To není, to není, to není, to není, to není, to není, to není fér.
aby byla věčně fit, nesmí ženská srdce mít. Ženská musí být potvora. A v tom je ten špán. Dobrý večer. Všechny vás srdečně vítám u vás doma i vás tady, milé kolegyně a milí kolegové. A jsem ráda, že jste přijali moje pozvání k oslavě mých kulatin, které bohužel vyšší moc posunula až na poslední den v roce. Původně to mělo být všechno v květnu, protože jsem se narodila v květnu. V květnu to jsem měla opravdu to připravené, bohaté občerstvění, jo, pití, spousty chlebíčků. Ty jsou tu dneska taky. Akorát právě mě v květnu byly malinko čerstvější. No, ale přece to nevyhodím, že jo? No, ale víte, že jsem nakonec ráda, že se ten Silvestr spojil s tou mojí devadesátkou, protože Silvestr to je hudba, tanec, zpěv a taky smích. A smích tak trošku, si myslím, patří taky ke mně. A tak mě jen mrzí, že nedorazili všichni, které jsem pozvala. Například jsem pozvala, a velice srdečně, jsem pozvala moji kolegyni Ginu Lollobrigidu. Nepřišla. Škoda. Byla by tu nejstarší. Babi je totiž 94. Tak se dobře bavte. Dámy a pánové, pan Marek Eben. Dobrý večer. Znáte to, když jdete na oběd s někým, kdo rád jí, komu chutná? Já tenhle typ lidí úplně miluju. A když s nimi jdu na jídlo, tak si ani nemusím nic dát. Můžu klidně jenom srkat minerálku a těšit se z toho, jak těm druhým chutná. A tohle přesně je Jiřina Bohdalová. Já ji vidím jako malou holčičku, kterou vezmete do hračkářství a jí se rozáří oči a všechny ty hračky chce. Chce ty panenky, chce ty kočárky pro ty panenky, chce ty domečky pro ty panenky, chce i ty šatičky pro ty panenky, ale chce taky autíčka a kdyby tam byl tank, tak bude chtít i ten tank. Ona má prostě na všecko chuť. Má chuť na celý život. Takže ona má chuť na režiséry, má chuť na komedie i na tragedie, má chuť na scénáristy a má velikou chuť na ty scénáře, které pro ní napíší. A to oni napíší moc rádi, protože kdo by jim to tak zahrál, jako Jiřina Bohdalová. Ale pak má taky chuť na spoustu dalších věcí. Například na hrnce a nádobí a zahradní traktůrky a na všechna ta vyznamenání. A všechno to dostane. Protože to je taková radost dávat něco někomu, kdo se z toho umí tak radovat, jako Jiřina Bohdalová. Ale hlavně, a to bych řekl, že je skoro klíč toho jejího fenomenálního úspěchu, má velkou chuť na vás. Na vás, milí diváci. Vždycky na vás měla chuť a má na vás chuť a bude na vás mít chuť a nikdy vás nebude mít dost. I kdyby vy jste jí už měli dost, tak ona vás nebude mít dost nikdy, protože vy jste podstatnou součástí jejího života. No a tak i Jiřina Bohdalová je součástí našich životů. Máme ji tam, ať chcete nebo ne, ať se vám líbí nebo ne, máme ji tam. Samozřejmě, že člověk má v životě spoustu věcí, které by tam radši neměl, ale já teda nevím, jak vy, ale já jsem velmi rád, že tam Jiřinu Bohdalovou mám
a tu zahrát si ji tam už navždycky nechám. Tak všecko nejlepší. Unikátní výběr hitů Karla Gotta a skvělé zpěvačky. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, je za štěstí. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, je za štěstí. Vlastní stín a lásky plný klín ti za štěstí. Věř dál, zbavený všech bod, tvá loď nemá pohasnout. Věř dál, jako řeky proud, vždyť ráj a štísto jsou tak blízko. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Se laví, tím to končí bal a to mě nebaví. Hrajte ještě dál naposledy. La la la, la la la, la. Až jednou budu u konce mé písně, až ticho ovládne sám, ze tváří vyčtu vám výsměch, až budu stát opodál. Řeknu se laví, to končí bal a to mě nebaví. Hrajte ještě dál na posledy. La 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 la. Neskopím, nezmizím, v hlubinách uvidíš, co udělám, až pochopím, že chceš mi s Bohem dát. Kávu si osladím o trochu víc, si benžo naladím a jinak nic. Oslavím sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám. Kávu si osladím o trochu víc, v duchu tě pohladím a jinak nic. Pustím svůj žal zadní.
mám dělovou ránu. Bum, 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 bum. A rozbiju bránu. Můj bude váš dům. Strýc bude tím sklíčem. Hej, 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 hej. A tak vem jeho klíče a jen mi je potichu dej. Žal. Já ti hnu duší, jen klej ty karneval. Já kdysi panám, já ba i vdovám lhal. Teď v srdci chovám jen lady karneval. A s ním fází do mě hřích nepoznám. Tančí pílíka vašich je můj pán. Život já bych za něj dal, o má lady karneval. Mám tě rád, mám tě rád. Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Já ti hnu duší, jen v lady karneval. Já kdysi panám, já ba i vdovám hál. Teď v srdci chovám, jen lady karneval. Chovám jen Lady Karneval. Karneval! Váš potlesk patří i skvělým solistkám Monice Absolonové, Daše, Markétě Konvičkové a Jitce Zelenkové a pochopitelně také Bumbendu Jiřího Dvořáka. Přiznám se, že jsem s obrovským povděkem a pokorou přijal možnost být spoluprůvodcem tohoto nádherného silvestrovského programu. Navíc programu, který žádného spoluprůvodce nepotřebuje, protože hostitelka je schopna ho odvést sama daleko lépe a bez jakékoliv chyby. Pokládal jsem si samozřejmě otázku, proč zrovna já. Je tedy fakt, že s hostitelkou k sobě máme blízko. Dokonce velmi blízko, obzvláště když se podíváte do seznamu umělců, kteří v televizi vystupují, tak já jsem hned po ní. A až pak následují jiná moderátorská ese, jako jsou pánové Boura, Brousek nebo Brzo bohatý. To znamená, že ta pozice spoluprůvodce byla na takzvaně první dobrou a pokusím se hostitelku ani vás, milí televizní diváci, nesklamat. Na druhou stranu, co tak člověk může dělat? No, myslím si, že zcela stoprocentně může naznačit některá nádherná propojení jednotlivých vystupujících osobností a oslavenkyně Jiřiny Bohdalové. A... No tak taky by ti huba neupadla. Kdyby si řekl Jiřinky. Jiřinky Bohdalové. Je tedy zcela evidentní a jasné, že Jiřinka Bohdalová může kdykoliv směle doplnit nebo korigovat má slova. No prostě uvést to na pravou míru. Uvést to na pravou míru. S Karlem Gottem je pojil láskyplný vztah od nepaměti. No od nepaměti, to je taky od roku 1964. Od roku 1964. Tehdy hrála Jiřinka ve filmu Komedie s klikou jednu z rolí a... Z hlavních rolí. V tom filmu. Hrála Jiřinka hlavní roli a mnozí mužští protagonisté toho filmu po ní toužili. A... Všichni. Jedním z těch mužů je i Karel Gott. No a ten se mi nelíbil. Cože? Tehdy se mi nelíbil. Mně se začal líbit, až když nabral pár kilo. No. A pak se stali samozřejmě z nás nerozluční přátelé. To se musím pochlubit. Nerozluční přátelé, mimochodem, ano. Jedna taková věc, jak to bylo s tou svatbou? Vy jste se fakt měli brát? No tak pravdu, jo? No. On se chtěl ženit, jo? Ale až v 66. A to upřímně řečeno už byl pro mě starý.
Tomu rozumím. Nicméně je jasné, proč právě na úvod našeho programu zazněly písně Karla Gotta a jsem moc rád, že mohu přivítat další hvězdu, která září už několik desetiletí jako herec, bavič, moderátor a především zpěvák. A v poslední době ho vydáte v naprosto unikátním seskupení. Dámy a pánové, Jiří Korn a Čtyřstet. Tak to, pánové, vypadá, že si tady dneska pěkně posedíme v té české televizi. No, buďme rádi, že si společně konečně sedneme. Ano. Já jsem spokojný, páni. Hlavně mať svoju stoličku jistou, tak. A když to vidím, tak ve mně úplně hrkne. Je ti něco? Mám toho moc? No tak si toho tolik neber. No přesně. No a to máš cholesterol, jo? Cukry, tuky, alergie, třeba na křivost, lživost a pak v Karpatech mám zanesený tunely. Počkej. No, počkej. Hádám v Karpáloch, ne? No v Karpáloch těž. Pánové, já mám pocit, že poslední dobou se tak nějak jako zmenšuju. Jo. Co? Asi budu zase brzy děcko. To může být i tlochu, lož to milí. No, jenom tlochu. No já nevím, já nevím. Já jsem si vlastně taky chtěl postěžovat, ale když vás tak vidím a slyším, tak já jsem vlastně úplnej Jura. Tak to jsme tady Jurové tři. Ty nás ještě vidíš, jo? No jasně, perfektně. Tebe trošku rozmazaně. Já. A co máš? Hele, já vím, čo nemám. Čo? No, kdybys mě nepřerušil, tak bych to věděl. Hele, on to zapomněl. Sklerózu jak vrata. Že to tu. A ty si snad pamatuješ všechno, Jirko? No jasně. No. Skoro. Tak povídej. Jirko. Jirka usnul. Ale to je všetko nič, páni. To je všetko nič, lebo vy si vôbec neviete predstaviť, čo sa z takého prach obyčajného pofajčievania môže stať pod takou nohavicou. Hm? Jaj. Krabička cigaret a do kafe rum, rum, rum. Dvě vodky na fernet. A teď, doktore, čum, čum, čum. Chrapot v hrudním koši, no to je zážitek. My jsme kámoši řidičů sanitek. Tek, tek. A k tomu měli jsme ledviny, ale už jsou na dranc, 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 dranc. I tělní dutiny už ztratili glanc, glanc, glanc. A k tomu u srdce divný zvuk, co je to, nemám šajn, je to vlastně fuk. Žijem fajn, tak fajn. Tak fajn. A k tomu ta cirhóza, trombóza, dávivý kašel, tuberkulóza, jo, to je naše neuróza, skleróza, ohnutá záda, paradentóza, no to je paráda. Jsme slabí na těle, ale silní na duchu, žijem vesele, juchu, chu, chu, chu. Prosím, přivítejte Milana Kněžka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dámy a páni, milá Jiřinko, možno budem hovorit trošku od veci, protože tu ozněly samé veselé příhody. Ta moja je skôr trochu z iného konca. Posúdite sami a mám z toho traumu, priznám sa. Ale priatelia mi povedali, že keď sa vyrozprávam, takže sa mi uľaví.
Pred troma rokmi som v divadle Gunagu naskúšal takú hru Láska a terpentín u Vila Klimáčka s herečkou, ktorá sa volá Monika Horvátová. Úspešne sme to hrali. Po roku otehotnela. Nemám s tým nič spoločné. Sú to ako akty X, ktoré sa odohrávajú. Mimo mňa neviem s tým nič urobiť. Pokračoval som ďalej s alternantkou Dominikou Kavašovou. Po roku otehotnela. Pred troma rokmi som dostal ponuku od Boleka Polívku, aby som hral v jeho divadle. Hral som a stále hrám, ale v tomto prípade hral som s Evou Novotnou, členkou Národného divadla v Brne. Po roku otehotnela. Už druhý rok hrám v divadle Na Jezerce s Jiřinkou Bodalovou, ale... Musím povedať, že Jiřinka sa zatiaľ drží. Jiřinko, přeju ti hodne síl, hodne zdraví a ešte alespoň 10 sezón, aby sme si spolu zahráli Gin Game. Hezký večer, děkuji vám. Přiznám si, že to, co se odehrává tady na jevišti, je pochopitelně unikátní setkání hvězd z celé naší země i ze zahraničí. A jsme moc rádi, že Milan Kňažko dorazil, ale řekl bych, že úplně stejně unikátní je i ten pohled do hlediště, protože mám pocit, že takováhle společnost, ta se už jen stěží někdy sejde. Tak si jenom tak říkám, že je skvělý si to užít a bylo by fajn, kdyby ten Silvestr v podstatě se přehoupil do toho nového roku 2022. Je teda fakt, že mnozí tu přítomnost využili různě, každý z vás si to užívá po svém. Například Aleš Cibulka s Michalem Jegelkou si sedli rovnou k panu režisérovi, což chápu, že bylo docela rafinované. Pan Prachař se svojí partnerkou si sedl nejen k režisérovi, ale rovnou i k autorovi, což je taky velmi rafinované. A zbytek rodiny Prachařových si sedl přímo k producentovi. Ale... Co je podstatný a neuvěřitelný, že skutečně jsme se sešli všichni. Všichni ti, se kterými hostitelka počítala, v podstatě nikdo neodmítnul. Ono to úplně nešlo, protože nás hostitelka skutečně poctivě každého obvolala. A ve chvíli, kdy volá právě ona, Jiřinka, tak se ne prostě říct nedá. Tak jsme tady. Nikdo z nás nedělal za Gorku. Dokonce ani člověk, který tu za Gorku dělá už několik desetiletí. A má na to plné právo. A jsem moc rád, že jí jméno mohu říct. Hana Zagorová. Všichni neustále řeší věk, že nám jednou bude zbytečně moc let. Já nekoukám dozadu, ale ani vpřed. Mně je to jedno, já žiju tady a teď. A říkám zase znova, že věk a stáří jsou pouze slova. Já nemám strach ze šedých vlasů a nepočítám, kolik mi zbývá času. A nehledám si vrásky okolo očí. Nějak bylo, nějak je a tím to končí. Já nemám strach ze šedých vlasů a nepočítám, kolik mi zbývá času. A nehledám si vrásky okolo očí. Nějak bylo, nějak je a tím to končí. Je pouha pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Přidali chlávy SOS, ať se mi zítra čím jsem dnes. Spadím dvíděme, ráneme, forejtím. Stasi
prsno nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas zněl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby řála za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Co vlastně o tom víš? Máš půlnoc, když svítá. To se budí nový den a ránem voní. Když odcházíš, déšť chodníky smáčí jen. Sotva do očí ti můžu pohlédnout. Proč nosíš na svém slunci stín? Štěstí tě poutá málo čím. Nikdy nezeptáš se, jak to chápu já. A proto říkám dál. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby pála, člověk vyšel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby řála za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Měli jsme dva hrníčky, čtyři talíře, vystopené sluníčky, přímo od malíře, cukru na pět hromádek, čtyři knížky pohádek, dva prstýnky na splátky, prázdné přihlédky. Maloval si obrázky, dlaní horkou od lásky, chroupali jsme oblásky, jako oblaky. Ať se auto z garáží, kdo chce odnese, ať jsme místo na pláži, v šátce nebo v lese, ať mám zase hrníčky, vyzdobené sluníčky, ať nás nesou koníčky, kam to dobře víš. Prstýnky nepřemění vzpomínky, ať máš v očích plamínky, když mě políbí. Vím, už to nezmění, tu dnešní bytku s časem prošvihla jsem, ale ty mám pohrový. Příže mě horký šal, čtyři věty s kámoškou, špička do pravní a do před sámoškou. Nestihla jsem jeden chvítal, půl minuty hledám klíč, to je důle, proč se krítá. Nechci nervy na dráci, když je tam vše sámoškou. Nechci nervy na dráci, těžký život, hezký sen. Jenom jedna předem zláha, to je na tříska nejde. My na tříska nejde. Dámy a pánové, pan Michael Kocák. Vidíte. Ahoj. Dobrý večer. Já tady dneska nebudu za humor, ani za hudbu, ani za tanec. Mně nezbývá, než tady být za lásku k Jiřině Bohdalové. Protože mě s ní pojí dva takové základní vztahy. Jeden je ten divácký, kdy obdivuju celý život jako herečku, komičku a úžasnou, úžasnou osobnost našeho kulturního života. A potom, a tady bych řekl, že to, že ti smím, Jiřino, blahopřát, považuji, to je pro mě víc než státní vyznamenání. A to je pro mě víc.
Ale potom nás spojí taky vztah přátelský, kamarádský a dlouhodobý, už 30 letý, kdy my jsme měli vedle sebe chalupy v Českém ráji, dodnes máme. A já bych ti jenom Jiřino chtěl popřát, a já s dovolením k tobě si můžu jenom krátce, popřát ti mnoho zdraví a dalších úspěchů, protože pro nás jsi naprosto nepostradatelná osoba. A já říkám, že Jiřina je... Kromě všech těch charakterizací, že útulnou osobou, že součástí našich bytů, že už si naše byty a vlastně večery bez ní představit nedokážeme. Já to tak aspoň cítím a já prostě mě ten život by bez Jiřiny nebavil a já jich prostě chci. Ahoj. Yeah. S písní Mě sílu dáš přichází popsát čtyři tenoři. Když na dně jsem a sám si málo věřím, když trable jdou a pálej srdce mý, vždy přijde ten, kdo sílu zas mi vrátí, to přijdeš ty, mý krásný zázemí. Mně sílu dáš a můžu slézt i skály, mně víru dáš a přejdu oceán. Stoupám výš, když blížím se k tvým ústům, mě síly dáš víc, než kdy měl jsem sám. Máme tě moc rád. Mně sílu dáš, než přijde další pád. Mně sílu dáš a můžu své si skály. Mně víru dáš a přejdu oceán. Já stoupám výš, když blíží se tvým ústům. Mně síly dáš víc, než kdy měl jsem sám. Mně sílu dáš, mně víru dáš a já nic se chci vzdát. Stoupám výš, to ty mě pozvedáš. Mně sílu dáš, snad nepoznám už pád. Mně sílu dáš, snad nepoznám už pád.
Váš potlesk nyní patří panu Karlu Šípovi. Dobrý večer. Přátelé, už desítky let Jiřina Bohdalová patří neodmyslitelně k fotbalu. Při našich zábavných zápasech má funkci čestné výkopářky. To znamená, že ještě než na ostro začne zápas, tak ona nějak prostě čestně kopne do balónu. Stačí, aby se odkutálel někam. A pak teprve začne ten zápas. My tenhle ten rituál těch čestných výkopů dodržujeme i v zahraničí, i v tuzemsku, vždycky za velkého ohlasu diváků v tuzemsku. V zahraničí... Já si z těchto našich jaksi fotbalových cest vedu cestovní deník. To je on. A na každé stránce tohoto deníku prakticky figuruje Jiřina Bohdalová. Červenec 1998. Historický zájezd do Austrálie. Odlet z Prahy byl kolem poledne, takže odlet nikdo nezaspal. Jsme tu všichni. Kontrola pasů. Jiřina předkládá ten svůj ke kontrole. Pasový úředník otevře pas a dlouho zkoumá fotografii. Jiný pas, paní Bohdalová, nemáte? Zeptal se pasový úředník. Proč jako? Protože tohle je pas vašeho vnuka Marka. Ale on neletí, letím já. Zazmatkovala herečka, než jí to došlo. Pak okamžitě vlítla do taxiku a zařvala, jeď, rychle, nedodržuj předpisy. Pokuty, když tak platím já, rozkošně zalhala herečka. Pokuty nakonec platil taxikář, naštěstí byl odkojený křemílkem a vochomůrkou. Ani tak to zpátky nestihla. V Londýně jsme na australský spoj čekali asi 4 hodiny s nadějí, že to stihne. Ale Jiřina nikde. Přišla zpráva, že už je na londýnském letišti, že už nás hledá. Byla však na vyptávání vyzbrojena pouze 3 anglickými slovy. Austrálie, Sydney, Fanny. To pro případ, že by ji poznali, kdyby její životní film viděli. Dokonce prý někteří film Fanny opravdu viděli, ale pouze Fanny Girl. Sedíme v obřím Boeingu, dveře se zavírají. Je to jasné, letíme bez ní. Dveře letadla se však nedovírají, až kvírou na palubu vpadne chybějící pasažérka. Jiřina. Úleva, radost, dojetí. Emoce dáváme najevo tím, že začneme tleskat. Zbylých asi 160 cestujících z celého světa nevědělo sice, proč a čemu se tleská, ale začali tleskat taky. Tleská celé letadlo. Jiřina kráčí uličkou uprostřed, klaní se na všechny strany. Došla až k nám a řekla, vidíte, volové, takhle vchází hvězda. Promiňte, pane, co se to tu děje? Diváci křičí, co jim není vhod. Nechápu, pane, kam to všechno spěje. A proč jste všichni bez kalhot? Promiňte, pane, sport ten pro mě nebyl. Mám ráda hudbu, skladby v dur i mol. A vy běháte za míčem jak debil. Promiňte, pane, co je gól? Gól! To je úžasná věc. Pořádnej nápřah a rána. Pak míč letí tam, kde je brána. A je to gól, gól, gól. Gól, to je úžasná věc. Radost, když skončí míč v síti. Ten pocit nic nenahradí ti. Tak to je gól, gól, gól.
promiňte, pane, já znám spousty sonát. Opera, balet, jinam nezajdu. Jak na vás koukám, asi jste se pomát. Vidím vás pořád v offsideu. Promiňte, pane, život váš je spleten. Beethoven, Mozart, Smetana a spol. Hudba je radost, neběhat jak kretén. Jen aby lidi zvali gól. To je úžasná věc, pořádnej nápřah a rána. Pak míč letí tam, kde je brána. A je to gól, gól, gól. Gól! To je úžasná věc, radost, když skončí míč v síti. Ten pocit nic nenahradí ti. Tak to je gól, gól, gól. Tak to je gól, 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 gól. Tak to je gól, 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 gól. Dámy a pánové, nyní přivítejte legendární dvojici. Tady jsou pánové Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Děkujeme. Dobrý večer, vážení přátelé. My bychom teďka toto televizní studio proměnilo ve studio rozhlasové. Máme pro vás připravený příběh, otřesný příběh jisté Marie Joudové. Vy ji neznáte, vy se smějete, ale počkejte za chvilku. Marie Joudová je báječná žena, je skvělá, impulzivní, nostalgická, jemně romantická, oduševnělá, spontánní, charismatická, kolikrát nevědomá, ano, jako ty, Evo. Někdy divoká, někdy krotká, někdy nahá, někdy oblečená, ale hlavně skeptická, přímočará, nevšední a božská. Tak to je, děkuju vám za Marii. To je Marie. Tento příběh věnujeme Jiřině Bohdalové, naší oslavenkyni, protože věřím, že i ona také ráda chodí po lese, po silnici a ráda jezdí do práce autobusem. Oldřich Kaiser bude vyprávět, já se pokusím o zvukové efekty, takže přeji vám silný, i když otřesný, umělecký zážitek. Oldřich se odhlenil. Když přijížděl autobus k zastávce Vlčí háj, věděla Marie Joudová, že za pár minut bude doma. Těch pár minut znamenalo cesta od zastávky úvozem přes vykácený les. Kdysi se mu říkalo Umrlčí. A to proto, že to byla v dřívějších dobách objevena holení. Objeveno holení. Někteří obyvatelé se tomu lesu vyhýbali a raději vážili delší cestu po silnici. Také Marie přemýšlela, kterou cestu zvolí. Raději by šla po silnici, ale cítila se nesmírně unavená. Dneska byla uzávěrka. A trochu se zdržela v práci. Ani si neuvědomila, že čas pracuje proti ní. A tak jen se štěstím stihla autobus, aby ji dovezl k domovu. Půjde přes les. Rozhodla se Marie a prudce vyrazila ze stupátka. Ještě chvíli sledovala odjíždějící autobus, než zmizel v dáli, a pak ji pohltila tmavá noc.
zhluboka se nadechla. Nadechla. Ne, vydechla. Čerstvě vlhké lesní směsi. A pomalu vykročila k domovu. Měsíc ozřeval vrcholky starých hadrů. Habrů. Několikrát se Marie zastavila a zaposlouchala se do podivného až hrůzu nahánějícího ševelní stromů. Vzpomněla si na včerejšek. Byla s holkama v kině. Dávali ptáky. Teď si ho jasně vybavila. Její fantazie pracoval naplno. Když míjala remízku, zarazil jí podivný šelest. Ne, to bylo něco jiného než ševlení stromu. Teď se to ozvalo docela blízko. To, co Marie Joudová zřetelně slyšela, byly čísi kroky. A nebyly to jedny kroky. Celé stádo, pomyslela si Marie. A jako šílená se hnala vpřed. Rukama si klestila cestu před sebou, ale zrádné větvičky šlhaly do očí. Do prčic! Náhle cítila, že ztrácí půdu pod nohama a tápe na prázdno. Chtělo se jí křičet, volat o pomoc, ale nemohla otevřít ústa. Byla v potoce. Žbloňk! Když se s námahou vydrápala na břeh, uvolněně si sedla do suché trávy. Teď už do vlhké. Uviděla před sebou 6 siluet lidských postav. V ruce, co si drželi. Ono to. Jedna z postav třímala v rukou. Paličky a nohou vyťukávala beatový rytmus. Teprve teď Marie pochopila. Před ní stála skupina kroky, proto ty kroky. Na otázku, kudy do města, ochotně ukázala Davidovi směr. A očima sledovala skupinu kroky, jak krok za krokem odchází a mizí ve tmě. Ach, jak jsem bláhová, pomyslela si Marie a z písní na rtech od skupiny kroky kráčila k domovu. Non-stop, já chci žít non-stop. Konečně dorazila. Otevřela domovní branku a jako jindy taky dnes očekávala štěkot svého miláčka Azora. Ten se však neozýval. Podivné, pomyslela si Marie a zamlaskala. Ozvalo se ticho. Zamlaskala tedy podruhé. Opět nic. Potichu šla k boudě. Čím blíže ji se přibližovala, tím jasněji a zřetelněji slyšela dusivé chrčení. Azore! Azore! Dvakrát vykřikla Marie a zoufale se vrhla k boudě. Objevila ho. Ležel na znak, schoulen do klubka. Marie pochopila. Azor má půlnoc. Utvrdilo ji v tom i vzdálené půlnoční klinkání místního kostela.
Opustila Azora a přistoupila k domovním dveřím. Při deváté prohlídce kabelky se Marie silně znepokojila. Stále nemohla najít klíče. Oldo, to tak. Co by si počala? Asi nic. No. To Marie věděla. Čím víc se pršelo, tím vydatněji se prohledávala. Věděla, že někde ty klíče být musí. Oldo, no tak. Ježišmar. Ale nebyly. No tak, tak se to... Nebyly. Ježiš, neber to tak, ježišmar. Snad 10krát vysypala kapsy i ovce kabelky na zem. Nemohla se smířit s myšlenkou, že dnes se už asi nevyspí. Ne. Ta představa jí doháněla šílenství. A ani sama věděla proč, vzala zatmiku, dveře povolili. Ale no tak, Oldo, prosím tebe. Tak snad to taky můžu vyslat. Tak, Oldo, on to tak... No, rozumíš, to je taky kráva. No, tak... Marie Joudová ruce otevřela. To, co před ní stálo, by každému vyrazilo dech. Před ní stál... A co před ní stálo, se vážní přátelé, dozvíte v dalším seriálu pokračování Marie Joudová. Pau! To dnešní setkání je taky možností zastavit se vlastně v rámci historie v těch letech, ve kterých už naše hostitelka něco dělala. A my se můžeme klidně zastavit v roce 1963. Tam člověk velmi rychlým pohledem jakékoliv encyklopedie objeví dva zásadní momenty. Na straně jedné naprosto unikátní ženský výkon, protože Valentina Tereškovová obletěla celou naší planetu. A na straně druhé v Karlíně vzniká karlínský kulturní kabaret, tedy Karkulka a následně skupina, která se vám představí. Co je obdivuhodné, že za těch let od roku 1963 skutečně všichni zmínění drží pohromadě. Otázkou je, u koho je to větší výkon. Dámy a pánové, tady je skupina Olympic. A vymyslel jsem spoustu nápadů a hů. Ztrácíš ke mně kód. Se
Sedmý den jsem s tebou, i když sám. Osmý den schází nám. Tušku nemít, nic mi nepovíš, že ti prosím aspoň přísloví. Osmý den je nutný, já to vím, sedm nocí spíš, je spíš, si spíš. Jsem to já, jak jsem mladá, i když na teď vypadám, a stále mám si zbud do očí, k tomu pár vrázek u očí. Názor jsem málo změnil, muziku mám rád, a co jsem cenil, cením dál, a zřejmě na pořád. Rád plavu v záhadách, tak jako jsem mladá, stejně spoustu věcí nevím. Když mě uchopí smolný den za kopy, marně doufá, že se z něho zjeví. Proč o tebe zakopávám dál? Projít by ten já, abych se bál. I k tobě se vidím zvenčí, připadám si starší, menší sám. Kam se kouknu, kousek tebe mám. Jednu zvůdí obečnou a vyvanulý sprej. Telefon zasustřila mu šňůru, knížku krásně zbytečnou, a co má živý dej, píše se ví, jak se lítá z hůru, lítá z hůru, a ve dvou z hůru. Nemoc na tom se želva podělní, velmi rado je papa na to za ní. Počkej, až se zeptá, a na to, co tě v mozku letá. Nic se neboj, já vem si něco vodní. Když ti někdo pozor nedá, jak se vlastně želva hledá, ona, ona něco nechytá. I když si to později vyčítá, nemoc lehce se želva pod ně honí. Nechce tak brzy slzy roní. Jeho úsměv se vytratí, a to se mu nevyplatí. Má se nebát želev a spousty vodí. A nyní prosím, přivítejte Františka Ringo Čecha. Dobrý večer, milá Jiřko. Yeah. Pro mě je veliká čest, že tady můžu dneska bejt. Žili jsme spolu celý život. Já tě pamatuju, ještě když tě balil Verich. Jak ty jsi byla krásná, Jiřko. Nádherná ženská. A přitom z tebe zářila taková důstojnost, respekt. A mě to celý život mi to vrtalo hlavou a teď na sklonku toho svýho jsem si dovolil jednu takovou důvěrnost. Minulý týden ve sprše jsem ti, Jiřko, vytrhl tři vlasy a nechal jsem je podrobit analýze DNA a profesor Pirk a profesor Ashermann oba shodně zjistili, Jiřko, ty máš přemyslovský geny.
Ano, ty jsi v linii přímý potomek svatý Anežky Český. Ty jsi Přemyslovna, proto to kouzlo, ta aura kolem tebe. Ty jsi prostě králov... Jsi prostě královské krve. Čili co z toho vyplývá, Jiško? Ty vlastně teď můžeš v restituci žádat Pražský hrad. Já jsem teda, Ivanka Zemanová ti zatím přichystala 3+1 z loďí, než ti to vydají, ale máš na to plný právo. Já jsem dokonce šel tak daleko a mluvil jsem o tom s kardinálem Dukou, který v Římě mluvil s papežem Františkem a ten tě zná, Jiško. Ten tě zná, dokonce se učí mluvit jako Křemílek a Vochomůr. A slíbil, že v urychleném řízení by si mohla být svatořečená. Nebo blahoslavená, podle toho, jakou budou mít kardinálové náladu. A já jsem ti přines dárek, namaloval jsem ti obraz. Namaloval jsem tě, je to... Podívej, seš to ty. Je to pojištěný u Lloyda. Jiško, to původně, to měl být Jiří z Poděbrad původně. Ale ten má narozeniny pozdějíc. Tak sem podívej, ty nádherný prsa, jaký jsem ti udělal. Je to korunovace Jiřiny České. Teda. Jsme na konci roku 2021 a člověk si pokládá otázku, co ten rok změnil. Tak změnil například oblibu jednotlivých sportů a je to vidět i na divácích u televizních obrazovek. Pochopitelně pořád vepředu nalezneme fotbal nebo hokej, ale dopředu se dostala i bojová umění. A ta jejich obliba se dokonce promítla i do samotného umění. Ostatně za chvíli uvidíte jednu z disciplín bojového umění přímo za mnou. Nicméně zde vidíte dva klavíry a právě na nich se ten souboj odehraje. Jsem zvědav na jednu věc, protože když si člověk projde ta pravidla bojových umění, tak jakýkoliv souboj musí skončit buď KO, nebo technickým KO, popřípadě uškrcením. Nevím, jak se s tím popasují ti dva, co přijdou. Každopádně bude na co se koukat. Dámy a pánové, Ondřej Brousek a Ondřej Gregor Brzobohatý. Thank you.
Silvestr, závěr roku 2021, ten rok přinesl spoustu změn do naprosto nečekaných oblastí. Myslím si, že to platí i v případě mezinárodního uplatnění českých pěveckých hvězd, protože troufám si tvrdit, že v případě následující interpretky zhruba tak před 25 lety by mohla naprosto skvostně být na prvním místě v rámci line-upu takových festivalů, jako je Woodstock nebo Glastonbury. Myslím si, že to její jméno Lucy White by tam prostě a jednoduše zářilo. Nicméně v tom roce 2021 v tom angloamerickém světě bych už byl hodně na vážkách, jestli by si někdo troufnul napsat tam Lucy White. Jen tak mírnix, týrnix, těžko říct. Možná by to bylo podmíněno duetem s Joškou Černým. V tu chvíli by to mohlo proběhnout, ale my jsme naštěstí v Čechách a tak nemusíme nic mixovat. A dáme si to pěkně z ostra. Dámy a pánové, Lucie Bílá. Já se strašně
Mluvám vzhledem k tomu, že je to oslava narození, tak tam už se kupí dary, jsou tam dary hmotné, dokonce jsou tam i kilowatt hodiny energie, což je teď asi úplně nejcennější. Každopádně tohle jsem si neodpustil, tohle to je pozornost asi tak nejvýraznější, co tam je. Tak jestli... Děkuji. No. Děkuji. Já tedy nevím, kdo z vás mi chtěl udělat radost květinami. No ať to byl, kdo byl, upřímně mu děkuju. Obvykle se květiny umělcům posílají až po výkonu. Můj dárce je patrně názoru, že výkonu není třeba. No ale přesto mu děkuju. Víte, já miluju růže. Růže a hlávkový salát. Růže ovšem víc. V tom se rozcházím s králíkama. Ale zajímavé je, když dáte ženě květiny, každá se zachová trošku stejně a trošku jinak. Přemýšleli jste o tom někdy? Dívka, jejíž nitro je meliorováno rýmovanou poezií starých mistrů, vydechne. Ty jsou pro mě, ach, ty jsou krásné, ty jsi hodný karlíčku, hned jim dám vodičku. Dívka, která soustruhuje své já, pomocí poezie modernější, reaguje trochu jinak. Růže, jak zběsile žít, by chtěla ta vůně v krvavých ňadrech spocených skřítků. To je Apolinér, svatopluku. Miluješ taky Apolinéra? A co Morgenšterna? Eniky, beniky, klokani, růže, úže, že? Víš co, miláčku, půjdeme od 8 do bijáku, ne? Na konci školního roku dostávají květiny i třídní učitelky. No je na snadě, že paní učitelka nemluví nad růžemi o Apolinérovi. Za ty květiny vám, děti, děkuji. Doufám, že jste k jejich zakoupení použili prostředků získaných drobnými službami a sběrem léčivých bylin a že jste finančně neobtěžovali své rodiče. No, jak pak se rozmnožují růže, karásek? No, rozmnožování, arcit, s květinami těsně souvisí. I když trošku jinak. Historie každé lásky a každého manželství je věnčena jakýmisi květinovými intermeci, které začínají kytičkou fialek při první schůzce, pokračují svatební kyticí a končí kytkou růží získanou v blízkosti porodnice. Výjimečně. Tady opravdu výjimečně existují manželé, kteří nikdy nepřestanou nosit ženám květiny. Tu a tam je přinesou i vlastní ženě. Květinami podarované manželky se dělí zhruba na 3 druhy. První druh spráskne ruce a vypne vysavač. Ježíš Maria, ty jsi mi přines růže? No, ale to je máš připravený, že vemeš pryč, co? Nemáš? No ty jsi se zbláznil. Já tady přemýšlím, kde vzít Jaruse na zimní kabátek, telefon ještě není zaplacený a ty si vyhazuješ za kytky. A Jezus, od starej cvok, no. Ale ne, no tak seš hodnej, seš. To víš, že jsem ráda. Ale víckrát už to nedělají. Emancipovaná manželka se podívá velmi vděčně. Někdy se jí v oku zaleskne i slza. Ty jsi mi přines růže, ty můj zlatý chlapče. Jak to zavoněli, viď? No jo, romantik se hltne zapře. No tak jde hezky do vázy, no. A utři od prachu. Jo a pořádně vypláchni. A nenacákej zas pod vodovodem. Nebo si přiděláš práci. Žena třetí kategorie mlčí. Dá kytici do vázy a pak mlčí znova. Teprve když manžel projeví netrpělivost, dá se manželka slyšet. Jaroslave,
Podívej se na mě. Včera to nebyla žádná schůze, viď? No nebude muset hrát nad schovávanou. Jaroslave, ty máš milenku. Ne, nic mi neříkej, ty růže mluví za tebe. Tak takhle to mezi náma končí. Růžema to nezachráníš, darebáku. Jsou ženy. Proč bych to kriticky nenanesla? Které pro květinky někdy zapomenou i na věrnost. Jejich úvahy začínají většinou takto. Ach, růže. Kdy já dostala naposled růže. Manžel, ale co vás napadá, Jiří. Ten mi přece neutrhne ani pampelišku. Kdyby jí tak slyšel manžel zmiji, von, že jí neutrhne ani pampelišku a že jí předloni ukrad v parku dva tulipány, to není nic. Víte, darovat ženě květiny je jako pohladit jí po duši. A žádný muž by na to neměl zapomínat. No tak možná, že jsem trošku staromódní, ale když dostanu květiny, je mi, jako by mě vyznamenali. No jako každá žena jsem někdy složitá, ale jako každá žena jsem vždycky jednoduchá. Mám radost. Tak vám moc děkuju. Váš potlesk patří panu Tomáši Tepfrovi. Dobrý večer. Ahoj, Jiřinko. Jiřinka mě zavolala a říkala, přijď mě k narozeninám říct 3 židovské anekdoty. Já jsem opravdu váhal, protože to není jen tak z ničeho nic vyprávět židovské anekdoty, ale jak vidíte, přijal jsem to. Ale něco za něco, jo? Na oplátku. Až budu slavit 90, tak mě přijdeš říct ty 3 anekdoty, jo? Už teď je hledám. Ano. První anekdota je anekdota, kterou měl moc rád přítel naší rodiny a tatínkův kamarád Arnošt Lustig. To přiletí kac do Rio de Janeiro a nechá si na letišti vyčistit boty. A najednou kouká tam Roubíček. Říká, Roubíček, oni tady? Jo. Takhle jsem dopad. V Rio de Janeiro na letišti pucuju boty. A kac povídá, no mohlo to dopadnout hůř. Říká, jak hůř? Já tady dřu 12 hodin denně, abych si vydělal 40 pesos. Kac říká, no mohlo to dopadnout hůř. Hůř? Jak hůř? Já bydlím v jedné suterénní vlhké místnosti s ženou a s dětma. Mohlo to dopadnout hůř? Říká, jak hůř? Děti pláčou hlady, žena má souchotiny. Jak to mohlo dopadnout hůř? A kac povídá, mohlo se to stát mně. Leží Blum na smrtelné posteli. Říká, děti, jste tady? Ano, tatínku, všichni. Milé děti, když jsem byl mladý, šel jsem k moudrému rabínovi poradit se, jestli se mám oženit a mám mít děti. A on mi řekl, musíš mít děti. Protože až jednou budeš ležet na smrtelné posteli a budeš mít žízeň, kdo ti podá sklenici vody? A tak jsem měl vás, milé děti, a dřel jsem se, abyste měli krásné dětství. Každý rok, abyste mohli jezdit k moři a v zimě na hory. A když jste chtěli studovat, já jsem pracoval 7 dnů v týdnu, abych vám mohl zaplatit ty nejlepší univerzity. A když jste se chtěli oženit, já jsem dřel 12 hodin denně, 7 dnů v týdnu bez oddechu, abych vás mohl zajistit, každému postavit dům a koupit vám auto. A teď na smrtelné posteli musím přiznat, že nemám žízeň. Yeah. Yeah.
potká se Kon s Roubíčkem a říká, jak to dělají, Kon, jak to dělají, oni mají peníze, žijou si na vysoký noze a já dřu bídu, já žiju z ruky do huby. Děti pláčou hlady, žena mě nadává. Říká, že jsou to oni, já jim poradím. Za poslední peníze, které jsme měli, jsme koupili svini. Připustili jsme ji ke kanci. Svině měla selátka, ty selátka měly další selátka. No a my samozřejmě vepřoví nejíme, tak je prodáváme a žijeme si dobře. Ten přijde domů a říká, stará, co máme? Říká, nemáme nic. Máme, máme. Zlatý prstýnek po babičce. Ne, jenom přes mojí mrtul. Prodá se prstýnek po babičce. Prosadí si svou, koupí svini, dá ji na trakař a veze ke kanci. Druhý den ráno už nemůže dospat a říká, Sára, jdi se podívat, jestli už má selátka. A říká, nemá. Ten kanec to špatně udělal, musíme znova. Veme svini, dá ji na trakař, veze ke kanci. Druhý den ráno už nemůže dospat. Zase říká, Sára, jdi se podívat, jestli už má selátka. Moric nemá. Špatný kanec. Špatný kanec, musíme k jinému kanci. Veme svini, dá ji na trakař, veze do sousední vesnice ke kanci a ráno už zase. Sára, jdi se podívat, jestli už má selátka. A přijde a říká, ty Moric, selátka nemá, ale už ta svině sedí na trakaři. Čeká nás další hudební hvězda, která naprosto neoddělitelně patří k závěru každého roku, troufám si tvrdit. Řeč čísel mluví jasně, ona dokázala za svou kariéru prodat víc než 20 milionů kusů desek. To znamená, víc než 20 milionů lidí udělalo naprosto svobodnou volbu, že zakoupilo její produkt a investovali do ní peníze. Když to srovnáme, tak v těch letošních parlamentních volbách se zúčastnilo 5 411 000 lidí. Když to převedu a kdyby ona převedla tu dobrovolnou investici, tak si troufám tvrdit, že už vím, kdo se stane hlavou státu v roce 2023. A vzhledem k tomu, jaká je, tak bych se vůbec nedivil. Helena Vondráčková. Mně se taky stýská. Najednou zdá se máme proč znovu seznát. A je to fér, že právě nám bude dlouhá noc. Dlouhá noc. Dlouhá noc. Už blízko se blízká. Ti říká, staň a choď, máš toho dost a byl si příliš dlouho sám. Mě taky se stýská a najednou zdá se máme proč znovu se znám a je to fér, že právě nám. Bude dlouhá noc, za bank nádherně hrát, hodně dlouhá noc, kdo z nás nejde spát, tebe mít, je to, co chci nejvíc, ten nápad máme právě teď. Opa dlouhá noc, si a já na stokrát, naše dlouhá noc, kdo z nás nejde spát, tebe mít, je to, co chci nejvíc. Sladké mámení, chvíle závratí, střípky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mámení, dále klákají, vůně snů těch starých snů, rychle k městu záry nebo jako vládí na Petří. Žádné jízdní řády, žádný schod a žádné závěří. Vytáhnou z tajných skříší sny, ten starý song pořád nejvíc zní. Sladké
Chvíle závratí, střípky zázraků, které čas už nevrátí, sladké mámení, dálek lákavých, vůně snů, těch starých snů, a nocí temnou víš, a víš, já chtěla bych mít svůj aeroplán. Lítat v oblacích, jak kormorán. Znášet se a stoupat. Úsměv tváři, hlas tam, kam se podívám. Na zázrak dlouhé čekání, na tvoje kroky ke dveřím. Každej už ví, já tomu ještě nevěřím. A ty jsi pryč, kdo by to řek? A náhle všichni říkají, je ti vše dřív, ti neutek. Na rukou kolik prstů máš, tolikrát jinou chtěl by mít, už nech to být, už nech to stranou, vždyť on rád mít neumí. A já jsem los, já jsem jen dým, ty jsi hledal svoje já přece všechno vydržím. A teď, když přišlo blues a zůstal jsi na to sám, já už nejsem stejná, to tak jenom stejná se sám. Já na to mám a půjdu dál, i když už není moc jít kam, i když moc není o co stát. Já mám stejně sílu stát, já mám stejně sílu žít, já jdu dál, já půjdu dál, půjdu dál. Už jen pár minut zbývá do půlnoci a já myslím, že se shodneme asi všichni na tom, že nám dělá obrovskou radost jezdit za vámi do všech koutů naší krásné země, do Česka a setkávat se s vámi při jakýchkoliv příležitostech. A musím říct, že ať už je ta příležitost jakákoliv a ty diváci jacíkoliv, tak se pravidelně směrem k půlnoci děje jedna věc. Ať už se jedná o zdravotní sestry, o makléře, o právníky, o ajťáky, o policisty, o vězně, tak ve chvíli, kdy vystoupí interpret, který bude právě teď, tady, tak se všichni zvednou a začnou tančit. A většinou jako první vstávají ti, kteří říkají v 19 hodin, že nezvedne vůbec nic. Tak jsem zvědav, co to udělá s vámi. A přitom je ten interpret jeden z nejlepších jazzových klavíristů, co u nás máme. Dámy a pánové, Michal David! Oh!
Jiřínko, všechno nejlepší. Tvým narozeninám. Chtěl bych žít, to každopádně. A chtěl bych růst a nezůstat na mě. Zasadím strom do své hlíny a postavit tu mám jen byt. Jen tak, jak se má, jenom právě tak chtěl. Chci naplno žít a vyžít, za to vůbec stálo. Chci jenom, co zmůžu sám a na to snad právo mám. Nic víc, jak se má, jenom právě tak chtěl bych žít. Jen tak, jak se má, jenom právě tak chtěl bych. Pijeme čolu, není to málo, takže u jedno stolu. Diví, asi se diví, co je to za klub, takže mlčí a je civí. Se tý holce nejspíš k smíchu, v tomhle tom tichu, úbeným tichu. Když oknem vypálí se slou dýmu, tuším, že máme zkoušky z nikotínu. Až putem desky obracet, omladu nejmíru 20. Na sebe klidně můžou přijít číry, i když jsou z jejich písní je prkvíry. Nejdat, nejdat podle plánu, podobá se flámu. Na vol.
zas připadáš si sám. Máš v hlavě hlavolám, proč hůl nad tebou lámou a lásky dál tě klamou, vždyť nejsi obě psát. Pár přátel stačí mi, co po něj zaprosí. Pár sekund do půlnoci a pár sekund do konce největšího flámu, tedy oslavy tvých kulatých narozenin. Ještě předtím, než ti předám slovo, tak mám tu možnost přečíst dopis oficiální generálního ředitele České televize Petra Dvořáka, který se dnes bohužel nemohl zúčastnit, ale poslal nádherný dopis. Já jsem to teda tam nějak vzal, tak snad můžu? Dobře, no ještě. Dámy a pánové, milí televizní diváci, jsem moc rád, že mohu alespoň takto pozdravit hvězdu a legendu. Děje se něco? Ne, vůbec ne. Co to mám vlastně být? No to je dopis generálního ředitele, dopis elegantní, stručný a jasný. Já jsem to takhle vzal. Asi jste ti říkala, že mi to něco připomíná. No. Já jsem to počítala a dnešní ředitel, generální teda, je můj už 20. jubilejní. Co tam má dál? Hodně zdraví? Tak to je pelikán. Teda 67. Jo. Tady je hodně štěstí, pevnou vůli a splněné pracovní sny a... Zelenka. Hodně optimismu a lásky. To je kantůrek. Ať jste pořád dobře naladěná. No, to je maté. Dobře, no tak jsem vzala si víc těch dopisů. Já si myslím, že to je úplně jedno. Kdyby tady stál Petr Dvořák a kdyby tady stál kdokoliv, kdo by stál v čele České televize, řekl by úplně to stejné, co my, diváci. Vyřekli bychom ti poklonu a poděkovali ti za všechno to, co jsi nám nejen v tom letošním, ale ve všech předcházejících letech přinesla, protože ta zábava je strašně potřebná a ty seš jejím symbolem. A myslím si, že by si všichni přáli, aby jsme se v tom roce 2022 viděli zase o něco víc. No, když budete chtít, že jo, taky to záleží na vás. Na vás všech. Milí přátelé, milí televizní diváci, Jiřinka Bohdalová. Děkuji vám. Děkuji vám. Přeju vám všechno nejlepší. Hlavně šťastnej, ale zdravej novej rok. Těším se na vás příště v roce 2022. Dobrou noc. V
nedávné době, léta páně 1931, v naší galaxii na planetě Zemi se udály dvě zásadní události. V USA otevřeli Empire State Building a v Praze se zrodila žena, která ponese odkaz lidství a lidskosti po celém vesmíru. Aby naplnila poslání, byli vybráni čtyři nejlepší, kteří měli zároveň čas. Cílem mise JB90 je šířit též kulturu pozemskou po všech možných i nemožných galaxiích a proto bude Jiřinka vystřelená. Byla si malou holkou na předměstí se sílou jak říční splav. Měla si v životě smůlu i štěstí a to je důvod, proč se umíš smát. Bridget Bardot nebo Marilyn Monroe měli tucha, že se blíží pát. Šíří se zpráva napříč světem, Jiřa začíná bohdalovat. Kde kdo jí smeká? Každý zvlášť, až po Eiffel věka. Jiřino, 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 vesmír se ptá, co bude dát. Jiřino, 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 angažmá kosmické je svatý grál. Publikum mimozemské chce tleskat české ženské. Jiřino, Jiřino, budeš vystřelená. Vystřelená. Dobila jsi na zemi snad všechny scény, už nemůžeš udělat víc. U nás na planetě došly ceny, novým výzvám poletíš vstříc. To jo! Tak se chystá turné galaktické, Mars čekáním nemůže spát. Reakce už teď jsou jen fantastické, snad ani vůbec nemusíš hrát. Kdo ti smeká, každý zvlášť už od pravěka. Hey! Jiřino, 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 vesmír se ptá, co bude dát. Vesmír se ptá, Jiřino, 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 angažmá kosmické je svatý grál. Publikum mimozemské skat české, ženské. Jiřino, Jiřino, budeš vystřelená. Budeš vystřelená. Yeah! Jiřino, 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 vesmír se ptá, co bude dát. Zažehněte plamen. Jiřino, Jiřino,